So, the topic for discussion is Srila Prabhupada's blueprint for establishing Varnasrama Dharma. Téma této diskuze je Srila Prabhupádův plán pro ustanovení Varnasrama Dharmy. We will be discussing this topic in 2 classes today and on Wednesday. Budeme to diskutovat, toto téma ve 2 přednáškách, dneska a ve středu. Before we enter into the discussion, just a brief outline of what actually we are going to discuss in this. A předtím, než se do toho pohoroužíme, tak to je jenom takový hrubý nástin, co vlastně budeme diskutovat. Varnashrama Dharma and Srila Prabhupada's blueprint. What exactly we are referring to? K čemu se vlastně vztahujeme, když mluvíme o Varnasrama Dharmě a Prabhupádově plánu. So in Srimad Bhagavatam we have heard Dharma svanishtitam pumsam vishwaksena kathasuya nautpadayed yadiratim shrama evahi kevalam, which means that the occupational duties that we perform, if they don't provoke attraction for Lord service, then they are useless labor. A ve Srimad Bhagavatamu řečeno, že když vykonáváme své předepsané povinnosti, ale neprobudí v nás oddanost vůči nejvyššímu pánu, pak je to úplně zbytečná práce. But then most of our time goes in doing material activities. Ale potom většina našeho času tak vlastně jde, věnujeme materiálním činnostem. So there is an important question that how to dovetail these activities which are occupying most of our time in the service of the Lord in a way that we can develop love of Godhead. Takže tady vyvstává velice důležitá otázka, jak ty činnosti, které zabírají vlastně většinu našeho dne, jak je vykonávat tak, aby byly zapasovány do služby Pánu a pomohly nám k návratu zpátky domů, zpátky k Bohu. And for everyone, not just for devotees, but this instruction is for everyone, that everyone's duties, if they are not going to give them love of Godhead, then they are just useless. Ten pokyn se týká úplně každého, nejenom oddaných, že když oni se budou věnovat svým povinnostem člověk a nepřivede mu to lásku k Bohu, tak je to úplně ztráta času. So Bhagavad Gita gives answer to this question. Swakarmana tam abhyarcha siddhim vindati manava. That is, swakarmana, if by our own occupational duties, whatever we need to do in this material world for the upkeep of the material body, if by that we serve the Supreme Lord, then we attain siddhi, perfection. A Bhagavad Gita to oslovuje a vysvětluje tento princip. Svakarmana tam abhyarcha siddhim vindati manava. Svakarmana, když my vykonáváme činnosti, které musíme dělat proto, abychom uživili a udrželi toto tělo živé, tak a vykonáváme je, a když dokážeme zařídit, že tyto činnosti vykonáváme tak, že se stanou službou nejvyššímu Pánu, pak nám zajistí dokonalost. So Varnashrama Dharma provides a framework by which people of all different personalities, in all different spheres of life, in all different stages of life, they can perform their work as an offering to the Supreme Lord. A Varnasrama Dharma vlastně nám vytváří takovou strukturu, ve které všechny různé druhy osobností, různých kvalit a tak dále, tak můžou vykonávat jim příslušné činnosti ve službě Pánu. Therefore, in a society which is functioning on the framework of Varnashrama Dharma, all its members gradually advance towards Krishna. Proto společnost, která funguje na principech Varnasrama Dharmy, tak všichni její členové postupně dělají pokrok ke Krishnovi. In contrast to this, our present modern day society is based on a framework which is primarily targeted to exploit natural resources for unnecessary sense gratification. Naproti tomu dnešní moderní civilizace má takovou strukturu, že vlastně všechno je založeno na vykořisťování přírodních zdrojů pro získání takového nadbytečného smyslového požitku. And the result is that almost everyone is engaged in sinful activities, disobeying the Supreme Lord,
and therefore they are going farther and farther away from the Supreme Lord. A výsledek je ten, že prakticky každý je zaměstnán v hříšných činnostech a tím se vzdaluje od nejvyššího pána a tím pádem neuspokojuje nejvyššího pána a tím se od něj vzdaluje. So Varnasrama Dharma is a system given by the Lord whereby all its practitioners, not necessarily pure devotees or those who are on the line of pure devotees, but everyone gradually advances spiritually. A proto Varnasrama Dharma je založena na principech, kde každý, nenutně, to je potřeba pro ty, kteří se zaměstnávají v transcendentální službě pánu, ale všichni členové té Varnasramy postupně dělají pokrok směrem ke Kršnovi. And when we disobey this system, we just whimsically make our own system, social system, economic system, then the result is that whole society, mass, they are going away and away from Krishna. A když nenásledujeme tento systém, té Varnasramy, tak nutně musíme vytvořit nějaký jiný, vyspekulovat si vlastní systém ekonomický, sociální a tak dále. No a výsledkem půjde, že to bude sklouzávat pryč od Kršny. Now, further, for the devotees, Varnasrama Dharma helps to create a favorable environment to practice devotional service. A co se týče oddaných, tak Varnasrama Dharma, ona pomáhá vytvářet příznivé prostředí pro vykonávání oddané služby. Entrance to devotional service is sharanagati, taking shelter of the Lord. Vstup do oddané služby je skrze sharanagati, neboli přijetí útočiště u nejvyššího pána. This surrendering process is characterized by 6 limbs, and the first 2 of these 6 are anukulasya sankalpa pratikulasya varjanam. A tento proces je charakterizován 6 aspekty a z nich první 2 jsou anukulasya sankalpa, pratikulasya varjanam. So for devotees, Varnasrama Dharma's import is to accept a social system designed by the Lord which is favorable for devotional service, and rejecting the other types of social system which are unfavorable for devotional service. A ve vztahu k Varnasramě, tak Varnasrama Dharma je právě tou příznivou věcí, kterou bychom měli přijmout do našich životů, protože to je příznivý systém pro organizaci lidské společnosti, který je vytvořený pánem, a zamítnout všechny ostatní druhy systému, které nejsou vytvořeny nejvyšším pánem a jsou tudíž nepříznivé pro vykonávání oddané služby. Now, what did Srila Prabhupada want us to do in this regard, establishing Varnasrama Dharma? Co po nás Srila Prabhupada v tomto ohledu, co se týče ustanovení Varnasrama Dharmy, chtěl? Srila Prabhupada's mission was to fulfill the prophecy of Sri Chaitanya Mahaprabhu, Prithivite Ache Jota Nagaradi Gram Sarvatra Prachar Hoibe Mora Nam. A Srila Prabhupada chtěl naplnit tady tuto předpověď Sri Chaitanya Mahaprabhu. The meaning of that. Že v každém městě a v každém vesnici po celém světě se bude zpívat svaté jméno nejvyššího pána. Oh, I should also speak in English because, yeah. So, the prophecy of Lord Sri Chaitanya Mahaprabhu is that the holy name of the Lord will spread in every town and village in this Kali Yuga during this time. Ta předpověď pána Chaitany je, že svaté jméno pána se rozšíří v této Kali Yuze v tomto období do každého města a každé vesnice na světě. So, on the order of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Maharaj, Srila Prabhupada came to West to establish Sankirtan movement. Na pokyn Bhaktisiddhanta Saraswati Thakura Srila Prabhupada přišel na západ, aby ustanovil Sankirtanové hnutí. Srila Prabhupada is the commander and chief of Sri Chaitanya Mahaprabhu, who has designed a very good strategy how to actually make the prophecy of Sri Chaitanya Mahaprabhu happen. A Srila Prabhupada je generálem Sri Chaitanya Mahaprabhu, který vlastně vytvořil strategii k tomu, jak naplnit tu předpověď Sri Chaitanya Mahaprabhu. Srila Prabhupada talked about this strategy even before he came to West in a letter to Sardar Vallabhbhai Patel and elsewhere, everywhere in his books, but specifically in one letter, Srila Prabhupada speaks about it. Srila Prabhupada už mluví o té strategii, o tom systému, už v dopise, který napsal jednou Patelovi předtím, než přišel na západ, mluví o tom i ve svých knihách, ale specificky v tomto dopise to popisuje. Also, Srila Prabhupada wrote an essay, Gita Nagari, a town which is based on the instructions of Gita. A
A Srila Prabhupada napsal taky esej, která se jmenuje Gita Nagari, a to je, což znamená město, které je založeno na principech Bhagavad Gita. There also Srila Prabhupada enumerates his strategy for revolutionizing this present modern civilization. Srila Prabhupada tam prezentuje taky strategii pro prostě zrevolučnění moderní společnosti. So Srila Prabhupada there enumerates that the strategy is consisted of four folds, four aspects. A vysvětluje, že ta strategie je založena na 4 fázích, 4 aspektech. The first one Prabhupada called the Ram Dhun movement. Ram Dhun, Ram and Dhun means the melody. So the chanting the holy name of the Lord, Ram Dhun movement. První část Srila Prabhupada popsal jako Ram Dhun hnutí, a to je Dhun znamená melodie, takže zpívání jména Rámy nebo svatého jména. The second Prabhupada called temple worship movement. A další nazýval hnutí uctívání chrámu. The third Srila Prabhupada called spiritual initiation movement. A další nazýval hnutí duchovního zasvěcení. And the fourth one, the classless society movement or Varnasrama Dharma. A další nazýval bezstřídní společnost a neboli varnashrama. Now, the first three out of these four are directly spiritual activities. A první 3 z těchto 3 jsou přímo duchovními činnostmi. Navavidha bhakti, direct spiritual activities. The first three pertains to those 9 devotional services. Navavidha bhakti, 9 aspektů nebo 9 způsobů oddané službě, zahrnuto to vlastně v těch prvních 3 aspektech té strategie. The fourth one is secondary devotional service in as much as it supports the performance of the first 3 direct devotional services. A ten čtvrtý je vlastně podpůrná věc, která má podporovat všechny ty předchozí prvky čisté oddané služby přímo. Now, if we chronologically study Srila Prabhupada's strategic moves to spread Krishna consciousness and hear Srila Prabhupada's conversations, letters, especially to his leading disciples, we can see how Srila Prabhupada, after coming to West, gradually unfolded these 4 aspects one after another. A když studujeme postupně a chronologicky Srila Prabhupádův život nebo jeho kázání na západě, tak vidíme, že postupně během toho svého kázání a dále v dopise svým zvláště starším žákům, vedoucím, tak postupně rozbaloval tady tyto 4 fáze té strategie toho zavádění těchto principů do světa. Now the first 3 out of these 4, Srila Prabhupada himself fully established them. První 3 fáze z těchto 4 Srila Prabhupada je vlastně plnohodnotně ustanovil. And the fourth one, Srila Prabhupada inaugurated as early as 1968 by starting or by inspiring his disciples to start in West Virginia, New Vrindavan Farm Community. A ten čtvrtý aspekt on započal již v roce 1968, když inspiroval své žáky, aby vytvářeli komunitu oddaných v Novém Vrindavanu v západní Virginii v Americe. But Srila Prabhupada could not establish this 4th wave fully in his physical presence, and therefore Srila Prabhupada commented that his 50% of work is yet to be done. A Srila Prabhupada však nestihnul ustanovit plnohodnotně za své fyzické přítomnosti tento čtvrtý aspekt varnashramy, a proto to komentoval, že 50% jeho práce ještě nebylo uděláno. So Srila Prabhupada could not do, actually that means Srila Prabhupada mercifully left this to us to do on his behalf. A to, že to Srila Prabhupada nestihl udělat, to znamená vlastně, že to milostivě nechal na nás, abychom to mohli udělat my. Like Srila Prabhupada once commented, Chaitanya Mahaprabhu himself could have done if he was asked some similar question, but Prabhupada said, yeah, he could do, but he left it for me to take the credit. A stejně tak Srila Prabhupada byl dotázán na to, proč Chaitanya Mahaprabhu nerozšířil vědomí Kršny po celém světě. A Srila Prabhupada komentoval, ano, on to mohl udělat, ale on to nechal pro mě, abych za to já měl kredit. So Srila Prabhupada gave many guidelines about how he wanted this Varnasrama Dharma to be established, especially in conversations and letters to his leading disciples.
A Srila Prabhupada nechal mnoho takových vodítek, jak má být tato varnashrama ustanovena, zvláště v jeho dopisech jeho starším žákům. So what are these guidelines? That is our topic, Srila Prabhupada's blueprint. What we are referring to here are those instructions, especially in the conversations and letters regarding how Srila Prabhupada wanted us to establish Varnasrama Dharma. Takže tyto pokyny, které se nachází v těchto dopisech a tak dále, tak jsou vlastně tématem tady toho dnešního tématu, plán Srila Prabhupada pro ustanovení Varnasrama Dharmy. Now for all of us who are trying to follow Srila Prabhupada, who are trying to please Srila Prabhupada, this is very important that we understand Srila Prabhupada's desire regarding this. Pro nás všechny je důležité pochopit, jaká je Prabhupadova touha ve vztahu k tomuto tématu. And we understand Srila Prabhupada's blueprint, the strategy properly, so that we can do it properly and we just don't whimsically do anything. A je potřeba pochopit, co Srila Prabhupada skutečně myslel a jaký byl jeho konkrétní plán, aby jsme se ho drželi a nedělali si jen tak náladově, co nás napadne. And then after having understood properly, then we need to diligently work on it. A jakmile porozumíme tomu, co Srila Prabhupada opravdu po nás chtěl, tak bychom na tom měli svědomitě pracovat. And if we will neglect this order of Srila Prabhupada, either neglect establishing Varnashrama or try to do it just whimsically, then we will fail to please Srila Prabhupada, we will displease him. A když to opomineme, prostě se na to vykašleme, že to nebudeme dělat, tady tento pokyn Srila Prabhupada, nebo to budeme dělat po svém, tak nějak náladově, jak si myslíme, tak potom se nám to nepovede, selžeme a nebudeme schopni ho potěšit, ba naopak ho nepotěšíme. Therefore, the goal of this presentation is to understand Srila Prabhupada's blueprint of establishing Varnasrama Dharma in some details. In some? Details. Yes. Proto tématem tohoto je pochopit ten Srila Prabhupádův plán, jak ustanovit Varnasrama Dharmu a budeme mluvit do určitých detailů. So, a brief outline under what heads we will be discussing this topic. The first one is benefits of Daiva Varnashrama Dharma for iskcon. Takže budeme diskutovat prospěch Varnasrama Dharmy pro iskcon. Daivi Varnasrama Dharma. Under this heading, we will be discussing three main reasons for which Srila Prabhupada wanted us to establish Varnasrama Dharma. A pod touto hlavičkou budeme diskutovat tři hlavní důvody, proč Srila Prabhupada chtěl, abychom ustanovili Varnasrama Dharma. Then in the next part, we will be discussing how Srila Prabhupada wanted us to establish Daiva Varnasrama Dharma. V další části budeme mluvit o tom, jak Srila Prabhupada chtěl, abychom ustanovili Varnasrama Dharmu. And how by establishing Varnasrama Dharma, Sri Chaitanya Mahaprabhu's prophecy will be fulfilled. A jak ustanovením Varnasrama Dharmy bude naplněno na předpověď Sri Chaitanya Mahaprabhu. So, this second part, just a brief about that. Takže ta druhá část, trošku stručně k tomu. Varnasrama Dharma is a social system encompassing all aspects of life, be it economic, social, political, everything. Varnasrama Dharma je systém sociální, který řeší všechny aspekty sociálního života, včetně ekonomiky, vztahů a tak dále. Therefore, actually to establish Varnasrama Dharma in its full form, we need a full nation to do it. Abychom mohli ustanovit Varnasrama Dharmu v té plné podobě, my potřebujeme být nation. We need a whole nation to... Potřebujeme ve skutečnosti celý národ, abychom to mohli ustanovit plnohodnotně. But at the level of a village, at least we can establish most of the aspects of Varnasrama Dharma. Ale i na úrovni vesnice můžeme ustanovit většinu těch aspektů Varnasrama Dharmy. The aspect like governance, especially we need the scope of a nation to be able to do it. Governance. For that we need nation, but other than that, the other aspects can be demonstrated at village level. Takže co se týče nějaké vlády, védské a tak dále, tak k tomu potřebujeme mít celý národ, který pod tímto vedením a vládou funguje. Tak to nemůžeme ustavit v rámci vesnice, ale ostatní aspekty ano. So, when we are talking of establishing Varnasrama Dharma,
it is not at the level of an individual that it can be established. It at least takes a village to establish Varnasrama Dharma. Takže když mluvíme o ustanovení varnashramy, tak se to netýká, že nějaký jednotlivec začne ustanovovat varnashramu u sebe doma, ale týká se to minimálně jednotky velikosti vesnice. So therefore in this section we will see how Srila Prabhupada wanted us to establish farm communities as means to establish Varnasrama Dharma. A tady budeme vidět v té diskuzi, jak Srila Prabhupada chtěl, abychom ustanovili farmářské komunity jako prostředek a způsob pro zavedení Varnasrama Dharmy. Through his secretary, Srila Prabhupada sends a letter of encouragement to Harisori Das at New Govardhan Farm in Australia. A Srila Prabhupada posílá dopis Harishaurimu Dasovi do Austrálie. On these farms we can demonstrate the full Varnashrama system. A říká, na těchto farmách můžeme demonstrovat plnohodnotný varnashramský systém. If these farms become successful, then the whole world will be enveloped by Krishna consciousness. A když tyto farmy budou úspěšné, pak celý svět bude zahrnut, zaplaven vědomím Kršny. So this will be what we'll be discussing, that establishing Varnashrama is related to establishing farm communities. A to budeme diskutovat, že ustanovit Varnasrama Dharmu je úzce spjato s ustanovením varnashramských komunit. And then further we'll be discussing how by establishing farm communities we will be able to fulfill Chaitanya Mahaprabhu's prophecy that mass will join Krishna consciousness movement. How will that happen? A pak budeme diskutovat, jak se stane to, že skrze zakládání varnashramských komunit, farmářských komunit postupně se naplní předpověď pána Chaitany a masy lidí začnou přijímat vědomí Kršny. And then further we'll be discussing some commonly asked questions about Varnasrama Dharma, establishing Varnasrama Dharma, some misconceptions, we will try to answer them. A pak oslovíme nějaké námitky pro ustanovení Varnasrama Dharmy nebo nějaké miskoncepty a tak dále, tak se tomu budeme taky věnovat. And at the end of each session we will have question answer sessions, so please you can note down your questions, and at the end of each session, both the sessions, we will try to answer them. A na konci obou přednášek bude prostor pro otázky, takže když budete mít otázky, tak se poznačte a na konci se můžete zeptat. So we start with our first topic, that is, what are the benefits of Daiva Varnashrama Dharma for iskcon, and that means for the practitioners under iskcon. Tak první téma, které začneme diskutovat, je, jaký je prospěch z aplikování Varnasrama Dharmy pro iskcon. To znamená vlastně pro ty, kteří v rámci iskconu praktikují oddanou službu. This particular part I have especially taken help from H.G.S. Prabhu, Srila Prabhupada's disciple, whom I had a fortune to serve him continuously for a few months, and he is in a process of writing a book also, so this is especially taken from his part of the book and what he instructed me. Tady vlastně využívám té pasáži, té přednášky materiálu od H.G.Sa Prabhu, což je Prabhupádův žák, který měl tu milost, že jsem strávil několik měsíců a on vlastně pracuje na knize o tom a já vlastně mám možnost díky němu k těm informacím přistoupit. So Srila Prabhupada wanted us to follow Varnashrama, to establish Varnashrama Dharma for primary three reasons. Srila Prabhupada si přál, abychom ustanovili Varnashramu zvláště ze 3 důvodů. The first reason is Varnashrama Dharma solves the problems of life. První důvod je, Varnasrama Dharma řeší životní problémy. This is the material reason for farms. To je materiální důvod, proč potřebujeme farmy. By providing positive and feasible solutions for how to live, material difficulties, struggles, tribulations and sufferings are minimized. Tím, že vlastně zavedeme pozitivní a funkční systémy toho, jak žít, tak materiální utrpení a nedostatky budou minimalizovány. The second reason is it helps one realize the purpose of human life. A další důvod je, že člověku to pomáhá realizovat smysl lidského života. This is the spiritual reason for the farms. To je duchovní důvod pro farmy. Simple living in a rural community saves time and creates an atmosphere
conducive to Krishna consciousness advancement. Jednoduchý život ve vesnických zemědělských komunitách šetří čas a člověk má potom možnost se více soustředit na jeho duchovní pokrok. The third reason is it helps spread Krishna consciousness. A třetí důvod je, že to pomáhá rozšířit vědomí Kršny. This is the preaching reason for farms. A to je kazatelský důvod pro farmy. Srila Prabhupada points that Krishna conscious farms provide an ideal Krishna conscious example for the whole world to follow. Kršna vědomé farmy vytváří ideální příklad pro celý svět, který svět může následovat, říkal Srila Prabhupada. So these are the primary three reasons: the material reason, the spiritual reason, and the preaching reason. Takže toto je, tady jsou ty tři důvody: materiální důvod, duchovní důvod a kazatelský důvod. Now we will go through some quotes of Srila Prabhupada regarding all these three reasons for which Srila Prabhupada wanted us to establish Varnasrama Dharma. Podíváme se na citáty od Srily Prabhupády ve vztahu ke všem třem těmto důvodům pro ustanovení Varnasrama Dharmy. So the first reason is it solves the problems of life. Takže první ten důvod je, že to řeší problémy života. The quote one. This is from Purport to Srimad Bhagavatam, first canto, 10th chapter, 4th verse. If there is enough milk, enough grain, enough fruit, enough cotton, enough silk, and enough jewels, then why do people need economic development in the shape of tools and machines? Pokud je tady dostatek mléka, dostatek obilí, dostatek ovoce, dostatek bavlny, dostatek hedvábí a dostatek drahokamů, potom proč lidé musí usilovat o ekonomický rozvoj a vytvářet mnoho různých nástrojů a strojů? Can tools and machines supply vigor and vitality to men and animals? Mohou snad stroje nebo nástroje dodat energii a vitalitu člověku nebo zvířatům? Can machinery produce grain, fruit and milk or jewels and silk? Můžou stroje vyprodukovat obilí, ovoce, mléko, drahokamy nebo hedvábí? Are jewels and silk along with varieties of foodstuffs prepared with ghee, grain, milk and fruits not sufficient for man's pure, luxurious and healthy life? Nejsou snad drahokamy, hedvábí spolu s rozmanitými druhy jídel připravenými na ghee, z obilí, mléka, ovoce a tak dále dostatečné pro luxusní a zdravý život člověka? Then what is the need of an artificial luxurious life of cinemas, cars, radio, flesh and hotels? Pak jaká je potřeba mít umělý luxus v životě v podobě kin, aut, rádia, masa a hotelu? Has this civilization produced anything more than the doggish mentality of quarreling individually and nationally? Vytvořila snad tato civilizace něco více než psí mentalitu neustálého zápasení jak individuálně, tak mezi národy? Has this civilization enhanced the cause of equality and fraternity by sending thousands of men into a hellish factory and the war fields at the whims of a particular man? Zlepšila snad tato civilizace rovnost a přátelskost tím, že poslala tisíce lidí do pekelných továren a do pekelných a na válečná pole. Yeah. So we can see from this quote that Srila Prabhupada predicts that with this present day civilization, people will develop doggish mentality and they will fight amongst each other. A z tohoto citátu můžeme vidět, že Srila Prabhupada předpovídal, že lidé vyvinou psí mentalitu a budou jenom bojovat jeden mezi druhým. And we see how true it is. Always at some place there is a fight going on, many fights going on, social level, international, national, all levels. A vidíme, jak na různých úrovních neustále probíhají nějaké boje, ať už na individuální, národní nebo jakékoliv jiné úrovni. So Prabhupada says either we will create hell in the form of war fields or we are creating hell in the form of factories. A Srila Prabhupada říkal, že jenom vytvoříme peklo buď v podobě válečných polí, anebo vytvoříme peklo v podobě továren. And we can all understand that being in hell is not a favorable condition for any spiritual life and it is miserable, it's suffering. A není těžké pochopit, že být v pekle není příznivé postavení pro jakýkoliv, příznivé prostředí pro jakýkoliv druh duchovního života
a je to vlastně jenom utrpení. Now further, in Srimad Bhagavatam, 2nd canto, 2nd chapter, verse 37, Srila Prabhupada says, the sufferings of human society are due to a polluted aim of life, namely lording it over the material resources. Dále vedeme Srila Prabhupada říká, že to uklidně ty děti někdo, je to nějaký rodič. Utrpení lidské společnosti je kvůli znečištěnému cíli života, specificky, že člověk chce panovat nad hmotnými zdroji. The more human society engages in the exploitation of undeveloped material resources for sense gratification, the more it will be entrapped by the illusory material energy of the Lord, and thus the distress of the world will be intensified instead of diminished. Čím více se lidská společnost zaměstnává ve vykořisťování nerozvinutých materiálních zdrojů pro svůj smyslový požitek, tím více bude polapena iluzorní materiální energie Pána a takto utrpení na světě bude zintenzivněno místo toho, aby se zmenšilo. The human necessities of life are fully supplied by the Lord in the shape of food grains, milk, fruit, wood, stones, sugar, silk, jewels, cotton, salt, water, vegetables, etc. in sufficient quantity to feed and care for the human race of the world as well as the living beings on each and every planet within the universe. Lidské potřeby života jsou plně dodávány nejvyšším Pánem v podobě jídla, jako je obilí, mléko, ovoce, potom v podobě dřeva, kamene, cukru, hedvábí, drahokamů, bavlny, soli, vody, zeleniny a tak dále v dostatečné kvantitě, aby byly nakrmeny nakrmená celá lidská populace na světě, stejně jako všechny živé bytosti na každé planetě v celém vesmíru. The supply source is complete and only a little energy of the human being is required to get his necessities into the proper channel. Ten řetězec nebo ten zdroj je úplný a je potřeba jenom trošku energie, aby člověk vydal k tomu, aby získal tyto potřebné nezbytnosti. There is no need of machines and tools or huge steel plants for artificially creating comforts of life. Není potřeba různých strojů a nástrojů a obrovských továren na železo, abychom uměle vytvářeli nějaké životní pohodlí. Life is never made comfortable by artificial needs, but by plain living and high thinking. Život se nikdy nestane pohodlným, když zvyšujeme umělé potřeby, ale stane se pohodlným, když budeme žít jednoduše a hluboce přemýšlet. As we discussed yesterday morning, we are living presently in an era where the promise has been for last many decades that science and technology will improve life and will go on improving forever. A my, jak jsme diskutovali včera ráno, tak žijeme v době, kdy je celý koncept společnosti, že podmínky života, technologie a tak dále se zlepšují a budou se zlepšovat na pořád. For the laptop? Yeah. Or for this one? I don't know, yeah. I don't know about the battery status. Okay. In the initial time after the 16th, 17th century, when this revolution started, enlightenment movement started, for some time everything was nice with this progress of science and technology. Everything as promised was happening. Na začátku v tom 16. 17. století, kdy ta revoluce a osvícenství tam vstoupilo do popředí, tak všechno vypadalo slibně, velice pěkně, pokrok se zvyšoval moderní. And till today there has been advancements in all the fields of life, but at the same time we are now experiencing the pitfalls, the drawbacks of science and technology also. A až vlastně doteď bylo rozvoj té technologie v mnoha různých aspektech, ve všech aspektech té vědy a technologie, ale zároveň v dnešní době zažíváme mnoho nedostatků a pádů tady těchto. But
the faith in the technology is so much that whatever problems we are facing due to technology, we want to rectify them by more technology. Akorát problém s technologií je, že jakýmkoliv problémům čelíme kvůli té technologii, tak je chceme napravit zase jinou technologii. But actually, if we carefully analyze, then every scientific technology has some unpredictable, unintended, unavoidable, and many times irreversible consequences. A když to zvážíme a velice pragmaticky zanalyzujeme, tak vidíme, že každý technologický výdobytek má nezbytně nutně nějaké nepředpokládané, vedlejší, neočekávané, nevyhnutelné a často škodlivé následky. All the things were covered? I hope so. Inevitable? Nevyhnutelné. Unpredictable? Nepředpokládatelné. Unintended? Nezáměrné. And many times irreversible. A často nezvratné následky. Consequences. So, therefore, it is very clear that by science and technology, we are not going to make life comfortable. As Srila Prabhupada says, life is never made comfortable by artificial needs. Je to z toho tedy zřejmé, že technologie a moderním pokrokem my neučiníme náš život více pohodlným. Jak tady vlastně Srila Prabhupada říká, že nemůžeme získat pohodlí nějakými umělými prostředky. So actually it's a very revolutionary idea. Srila Prabhupada says life is made comfortable by plain living and high thinking. A to je velice revoluční myšlenka, kdy Srila Prabhupada říká, že život se stává pohodlným tím, že zavedeme jednoduché žití a hluboké myšlení. The modern idea is that life is made comfortable by accumulating more and more objects. Moderní myšlenka je, že my činíme svůj život komfortním tím, že kolektujeme a sbíráme více a více různých objektů. But what happens when we want to collect more and more things? That means we become more and more greedy. A když chceme získat více a více věcí, tak co se stane? Budeme více chamtiví. In the process of accumulating more and more things, we become implicated in the complexities created by our endeavors. A tím, jak chceme víc a víc věcí, tak se zamotáme do těch složitostí a komplexností výsledků těch toho našeho úsilí. And because of that greed, we become envious of each other. A díky této chamtivosti ještě navíc se stáváme závistiví jeden vůči druhému. Because we are fighting over limited resources. Protože bojujeme s tím, že máme omezené zdroje. And the very attitude that we are here to enjoy more and more, that means we disobey more and more the laws of nature. A ten samotný postoj, že jsme tady více a víc a stále více vlastně znevažujeme zákony přírody. So by offending the Supreme Lord, actually the natural resources become more and more restricted. A tím, že takto vlastně děláme přestupky vůči nejvyššímu pánu, tak ty přírodní dary jsou více a více staženy a omezeny pro nás. So naturally this results in more and more tension and wars, fights amongst nations and sections of the people. A proto přirozeně to všechno vede k tomu, že je větší a větší napětí mezi lidmi a více válek. This is called doggish mentality. Tomu se říká psí mentalita. So this is the inevitable result of the modern thinking that life is made comfortable by having more and more objects. A to je nevyhnutelný následek toho moderního přemýšlení, že život bude pohodlnější, když nahromadíme více a více různých předmětů pro náš požitek. Actually, the modern idea is that in the olden days, primitive people they just used to have just sufficient for their living, and this was considered primitive and very eking life. Means it's just meeting their ends meet. It's very poverty-stricken and primitive life. A z toho moderního konceptu uvažování vychází, že lidé, kteří vlastně žili jenom proto, aby naplnili ty úplně své nejzákladnější životní potřeby, tak byli velice primitivní a byl to velice ubohý a chudý život.
But actually the truth is, Isha Vashyamidam Sarvam Yat Kinchit Jagatyam Jagat Ten Tyaktena Bhunjida Magrada Kassa Siddhanam. We are entitled only for that many resources as are just sufficient to maintain this body and soul together. Ale pravda je však taková, jak říká Štíš Upanishad, že nám je určeno pouze takové množství těch zdrojů, kterými můžeme udržet naše tělo a duši při funkci pohromadě. And if we try to accumulate more than that, then we become thieves in the eyes of God. A když se snažíme akumulovat a získávat více, tak se stáváme v očích Boha zloději. And therefore we suffer because of displeasing the Lord. A proto trpíme kvůli tomu, že vlastně nepotěšíme Pána. So this is actually what is happening. In different ways we are increasing our suffering. A tak to vlastně my různými způsoby jenom zvětšujeme svá utrpení. So Srila Prabhupada gave this very revolutionary idea, which is the basis of our Varnasrama Dharma, that we should live a simple life, just targeting fulfillment of our fundamental requirements of the body. A to je vlastně, co nám Srila Prabhupada dál za ten koncept, jak máme fungovat v rámci Varnasrama Dharmy, a to je, že bychom se měli snažit žít jenom velice jednoduché životy, kdy naplňujeme jen základní potřeby našich těl k tomu, aby jsme mohli fungovat a žít. And these basic needs should be procured locally from land and cows. A tyto základní potřeby by měly být produkovány lokálně za pomoci půdy a krav. Whereas modern idea is globalization, but to make the life comfortable, Krishna's idea is localized living. Světový koncept, moderní koncept je globalizace, ale ve skutečnosti, abychom mohli žít komfortní život, tak Krishnův koncept je lokalizace. For artificial needs, we need globalization. We need to go towards globalization. But if we are satisfied with the basic needs, locally we can have all the basic needs. Když chceme mít ty umělé potřeby toho smyslového požitku, tak nemůžeme jinak, než to dělat v rámci globalizace. Ale pokud se naučíme být spokojení jenom se základními životními potřebami, tak všechny můžeme získat lokálně. So just consider what an important instruction. The whole world wants that so many material problems we want to solve. We want to solve wars, we want to solve this, that, hundreds of problems. And solution is this simple living. Just be satisfied with the basic needs and live locally. Podívejte, jak silná je to rada, jak silný je to pokyn, že svět řeší tolik různých problémů globálních, jako jsou války, ekonomické problémy a tak dále. A vlastně všechny by byly vyřešeny, když by se člověk začal věnovat jednoduchému a lokálnímu životu. So, establishing Varnasrama Dharma entails living locally in small villages and just producing all your needs locally and consuming them. Takže ten systém Varnasrama Dharmy zahrnuje to, že svět funguje individuálně v rámci jednotek vesnic, které si zajišťují všechny své životní potřeby lokálním způsobem. And thus we solve material problems to a great extent. Tímto jsou do velké míry vyřešeny materiální problémy. To completely end all material problems, we have to go back home, back to Godhead. Abychom úplně vyřešili naše materiální problémy, tak musíme jít zpátky domů, zpátky k Bohu. But at least we should not increase the material problems by our endeavors. Ale alespoň bychom neměli zvětšovat ty materiální problémy našimi činnostmi. At one time, Srila Prabhupada, he arrived at some place from a farm, Pennsylvania farm or some farm. Srila Prabhupada arrived and then he was just giving the inaugural lecture there after arriving. Arrival lecture, sorry. Srila Prabhupada jednou přijel z nějakého místa na farmu a tam dával, he came to farm or from farm? From the farm. Přijel z farmy a na tom místě dával takovéto úvodní slovo, přivítací slovo. So Prabhupada said, so they are producing their food and clothing. A Srila Prabhupada řekl, oni produkují svoje jídlo a svoje oblečení. So they have solved all the problems of life. A tak vyřešili všechny životní problémy. All other problems are man-made. Všechny ostatní problémy, ty jsou vytvořené člověkem. So this is the first reason. Now the second reason why Srila Prabhupada wants us to establish Varnasrama is it helps one to realize the purpose of human life. Takže to byl první důvod, ten materiální, a teďka ten druhý důvod, proč Srila Prabhupada chce, abychom ustanovili Varnasrama Dharmu, je, protože nám to pomáhá v duchovním životě. So this is the spiritual reason.
To je duchovní důvod. Now some quotes of Srila Prabhupada on this. Tady máme nějaké citáty. This is quote 3. This is a conversation between Srila Prabhupada and his disciple. Srila Prabhupada, once you said the tractor, this is the cause of all trouble. It took all young man's farm work. To je rozhovor s jeho žákem. A žák říká, Srila Prabhupada, jednou jste řekl traktor. To je příčina všech problémů. It forced them to go into the city and become entangled in sensuality. Vzalo to všem mladým mužům farmářskou práci a donutili je to jít do města, aby byli zaměstnáni a tak se zaměstnali ve smyslných činnostech. You said people had to leave the country and the simple life of goodness and God consciousness. A řekl jste, že lidé takto museli opustit venkov a jednoduchý život v kvalitě dobra a ve vědomí Boha. And so they went to the city and got caught up in the anxious life, the mode of passion. A tak oni odešli do města a byli chyceni do velice úzkostlivého života v kvalitě vášně. Now Srila Prabhupada speaks. Yes, in the city people must naturally fall into the mode of passion. Prabhupada říká, ano, ve městě lidé nutně musí spadnout do kvality vášně. Constant anxiety due to needless lusting and striving. Neustále a do neustálé úzkosti kvůli zbytečnému chtění, dychtění a usilování. In the city we are surrounded by all sorts of artificial things for agitating our mind and senses. Ve městě jsme obklopeni všemi různými umělými věcmi, které jenom agitují naši mysl a naše smysly. And naturally, when we have this facility, we become lusty. A přirozeně, když máme tyto možnosti kolem sebe, tak se rozvíjí naše chtivost. We take to this passionate mode and become filled with anxiety. Přijmeme tuto vášnivou náladu a jsme naplněni úzkostí. Now the disciple says, the country is more peaceful, it's easier to think of a spiritual life. Však říká, venkov je daleko klidnější a je tam snaží myslet na duchovní život. Srila Prabhupada, yes, there is less disease, everything is less brain taxing. Prabhupada říká, ano, je tady méně nemoci a všechno je takové míň namáhavé na mozek. In the country, the pangs of this material world are less. Na venkově utrpení hmotného světa je nižší. So you can arrange your life for real profit, spiritual profit. Tak můžete aranžovat svůj život pro skutečný prospěch, duchovní prospěch. Realize God, become Krishna conscious. Realizovat Boha, stát se vědomím Kršny. And if you have got a temple in your home or near your home, you have a very happy life. A pokud máte ještě chrám blízko vašeho doma nebo doma, tak máte velice šťastný život. You work just a little, just for your food, in the spring a month and a half or so for planting, in the fall of a month and half for a harvesting. And in your remaining time, you become culturally enriched. You engage all your talents and energies for realizing God, Krishna consciousness. This is real, this is ideal life. Vy budete pracovat pouze proto, abyste měli nějaké jídlo, trošku na jaře, měsíc a půl pro sázení a setí a potom na podzim po měsíc a půl, abyste to všechno sklidili a ve zbylém čase můžete být plně kulturně obohacení, zaměstnejte své talenty a energie pro realizaci Boha, pro vědomí Kršny. To je ideální život. Anyway, learn to love this natural mode of life, life in a wide open space, produce your own grain, produce your own milk, save time, chant harekrishna, glorify Lord's holy names, at life's end go back to the spiritual world, to life, to live forever. Plain living, high thinking, ideal life. Anyway, naučte se milovat ten přirozený způsob života v otevřeném prostoru, produkujte vlastní obilí, produkujte vlastní mléko, ušetřete čas, zpívejte harekrishna, oslavujte jména nejvyššího pána. Na konci života vraťte se zpátky do duchovního světa a žijte navždy. Jednoduché žití, hluboké živé myšlení. Ideální život. Modern artificial necessities of life may seem to increase your so-called comfort, but if you forget life's real aim, your so-called advancement of technology is suicidal. We want to stop this suicidal policy. Moderní, umělé, v uvozovkách nezbytnosti života se mohou zdát, že zvyšují náš takzvaný komfort, ale ve skutečnosti my tak zapomínáme na skutečný cíl a tento váš takzvaný pokrok v technologii je sebevražedný.
My chceme zastavit tuto sebevražednou politiku. So we can see how just this modern city life is directly connected to increasing Rajoguna and Tamoguna. Vidíme, jak tento moderní, zvláště městský život je vlastně předurčen k tomu, že jenom zvyšuje Rajogunu a Tamogunu. And increasing Rajoguna and Tamoguna are unfavorable for devotion service. Zvyšování Rajoguny a Tamoguny je nepříznivé pro oddanou službu. In contrast to that, living, as Srila Prabhupada says, in a rural setup, just by living there locally on land and cows, it creates increases mode of goodness. A navzdory oproti tomu, na druhé straně, ten je život v otevřené krajině na venkově, jednoduchý život lokální, tak přináší a rozvíjí kvalitu dobra. And to attain pure goodness, goodness is the best platform. A abychom mohli dosáhnout čistého dobra, tak to úroveň dobra je vhodná úroveň, ze které tam jít. And then for the devotees, as Srila Prabhupada says, if you have a temple near to where you live, life is very nice, happy. So I think those who live in the farm, they can actually experience. From Nandagram I can see, and from here also. This is the greatest luxury. Your house is near, and then there is a temple. Every morning you can just come for Mangala Arati and come for all the classes. It's a spiritual luxury. A pak říká Srila Prabhupada, že i když ještě navíc člověk může žít blízko chrámu, což tady vidíme na farmách je možné, tak to je ten nejvyšší luxus. Když máte dům, já mám zkušenost z Nandagrámu a tady máte určitě stejnou zkušenost, máte dům jenom kousek od chrámu, kam můžete jít každý den na program, na přednášky a tak dále, tak to je ten nejvyšší luxus, který můžete dosáhnout. Further, Srila Prabhupada, next quote, Prabhupada says, no luxuries, material luxury, no luxury, only spiritual luxury. No luxuries. Live very simple life and you save time for chanting Harekrishna. A další citát Srila Prabhupada říká žádný luxus. Takže luxus ano, pouze duchovní luxus, ale jinak říká žádný luxus. Říká, žijte velice jednoduše, ušetřete čas a zpívejte harekrishna. That is my desire. Don't waste time for bodily comforts. To je moje touha. Neplýtvejte časem pro tělesná pohodlí. You have got this body, you have to eat something. Dostali jste toto tělo, musíte něco jíst. You have to cover yourself. Musíte se obléct. So produce your own food and produce your own clothes. Proto pěstujte vlastní jídlo a produkujte vlastní oblečení. Don't waste time for luxury. Neplýtvejte časem pro luxus. And chant Hare Krishna. A zpívejte Harekrishna. This is success of life. To je životní úspěch. In this way, organize as far as possible. Tak se to snažte organizovat, co nejvíc to dokážete. Either in Ceylon or in Czechoslovakia, wherever. Ať už na Ceylonu nebo v Československu, kdekoliv. Save time. Ušetřete čas. Chant Hare Krishna. Zpívejte Harekrishna. Don't be allured by the machine civilization. Nebuďte svedeni civilizací strojů. This is soul killing civilization. Toto je civilizace, která zabíjí duši. This kind of way of life, especially European countries. Tento způsob života, zvláště to, co mají v evropských zemích. So in this way, we see how Srila Prabhupada relates this simple life directly to our spiritual advancement. Tak tady vidíte, jak Srila Prabhupada vztahuje ten jednoduchý život na venkově přímo k našemu duchovnímu pokroku. Now, the third reason for which Srila Prabhupada wanted us to establish Varnasrama Dharma. A teď máme třetí důvod, pro který Srila Prabhupada chtěl, abychom ustanovili Varnasrama Dharmu. This is the preaching reason. A to je kazatelský důvod. Srila Prabhupada, this is a letter from Tamal Krishna Goswami, secretary to Srila Prabhupada, to Hari Sauri Das at iskcon, Melbourne, 10th August 1977. This is the next aspect of Krishna consciousness which I wish to push forward. Dopis Tamal Krishna Maharáže jako sekretáře Srila Prabhupády píše Hari Sauri Prabhu 10. srpna 77. Toto je další aspekt vědomí Kršny, který já chci tlačit dopředu. If I am able to travel again, then I shall visit the farms and make them perfect. Pokud budu schopen znovu cestovat, tak musím navštívit farmy a přivést je k dokonalosti. On these farms we can demonstrate the full Varnashrama system. Na těchto farmách můžeme představit plný varnášramský systém. If these farms become successful, then the whole world will be enveloped by Krishna consciousness. Pokud tyto farmy budou úspěšné, tak celý svět bude zabalen do vědomí Kršny. Another quote. Book distribution and farms, these are our solid programs. Další citát.
rozdávání knih a farmy. To jsou naše dva solidní programy. They can change the whole world. Mohou změnit celý svět. The whole foundation of animal civilization can be destroyed Celý základ této zvířecí civilizace může být zničen. if I have hope for still living. I wanted to organize the farms, make it perfect. Pokud bych měl ještě mohl nějakou dobu žít, tak bych chtěl organizovat farmy a přivést je k dokonalosti. Simple living and high thinking. Jednoduchý život a hluboké myšlení. This quote is from Tamal Krishna Goswami's diary. To je z diáře Tamal Krishna Goswami. So it's very important point that Srila Prabhupada relates establishing Varnasrama Dharma, establishing farm communities to people joining Krishna consciousness movement in mass. A to je velice důležitý bod, který tady Srila Prabhupada dává, aby to ustanovení farem varnášramských komunit ve vědomí Krishny umožnilo připojit se lidem v masovém měřítku. So Sri Chaitanya Mahaprabhu's prophecy is that in every town and village people will take to Krishna consciousness. Předpověď pána Chaitany je, že v každém městě a v každém vesnici lidé přijmou vědomí Krishny. So actually we can experience in city preaching that we are able to attract only a very small section of the people to Krishna consciousness. A při kázání ve městech můžeme vidět, že jsme schopni přitahovat jenom určitou menší skupinu lidí k vědomí Krishny. And even those whom we are able to attract, it's very difficult to maintain them in Krishna consciousness. A dokonce i pro ty, pro většinu těch, které dokážeme přitáhnout k vědomí Krishny, tak je pro ně většinou velice náročné si to vědomí Krishny udržet. So many times preachers wonder this, how by the preaching strategies what we are presently employing, how Sri Chaitanya Mahaprabhu's prophecy is going to be fulfilled. A někdy si kazatelé takto přemýšlejí a říkají si, jak vlastně tady tou naší kazatelskou strategií ve městech a tím kázáním bude skutečně naplněno ta předpověď pána Chaitany. Personally in my life, this was a very important question that I was facing. V mém osobním životě to byla jedna z velice velkých otázek, které jsem čelil. I was doing youth preaching and temple management, and I was seeing how, some youths come and join full time, but most of them cannot join full time. And if they don't join full time, then they just go for job somewhere, no devotee association, and the job requirements are so hectic. Practically for most of them, they are not able to continue their Krishna consciousness. A dělali jsme různé programy pro studenty, kázali jim a tak dále na univerzitách, přiváděli nové lidi k vědomí Krishny. Ale když se nedokázali připojit na ti lidé, což většina z nich jakoby nedokázala, tak potom přirozeně našli si někde práci, neměli společnost poddaných, bylo to velice namáhavý ten život a většinou své vědomí Krishny nejsou schopni plnohodnotně udržet. So I approached His Holiness Bhakti-Vikas Swami Maharaj that I am puzzled how our movement is meant to spread Krishna consciousness to majority of people, mass, but I am not able to see this connection with the way whatever we are doing, how this will lead to that goal. A tak jsem s touto otázkou přišel za Bhakti-Vikas Swami Maharájem a říkal jsem mu, já jako tady naše hnutí má přivést vědomí Krishny masám lidí, ale já nevidím, jak té současné strategii, nevidím to spojení, jak se to má jakoby stát. So Guru Maharaj at that time he told that Srila Prabhupada said, if these farms are established, then mass will join Krishna consciousness movement. A Guru Maharaj mi tenkrát odpověděl, že Srila Prabhupada řekl, že když budou ustanoveny farmy, pak se masy lidí připojí k vědomí Krishny. So it was like a thrilling, eye-opening movement for me, and I had no understanding of farms, what does it actually means. But then this statement, after hearing that, I started trying to getting deep into it. What is this farm movement and how this farm movement will lead to mass joining our Krishna consciousness. Takže tady ten okamžik, ten mi jako velice silně otevřel oči a do té doby jsem prakticky nic nevěděl o tom konceptu těch farem a soběstačnosti a varnashramy, ale v tu dobu jsem se začal do toho více ponářet a studovat, jak to vlastně je myšleno, že to přivede vědomí Krishny masám lidí.
And after that, it took quite a few years to understand exactly, to some extent, what is this farm movement. I don't know now also fully. It's such a vast subject. And how this connection, farm and mass preaching, what is the connection? This is our main topic of discussion today. Takže vzalo to nějakou dobu, než jsem to celé prostudoval a tak dále, abych pochopil vůbec, o co v tom celém jde. A samozřejmě do dneška nemůžu říct, že se v tom plně vyznám, protože je to velice rozsáhlé, široké téma, ale toto je vlastně to naše téma té diskuze, jak ty farmy pomůžou masovému rozšíření vědomí Kršny. So therefore, these are the primary three reasons for which Srila Prabhupada wanted us to establish Varnasrama. Takže toto jsou prvotní 3 důvody, kvůli kterým Srila Prabhupada chtěl, abychom ustanovili varnášramu. First, material problems of the life are minimized or solved, you can say. Za prvé, materiální problémy života jsou vyřešeny. Second, it nourishes our spiritual life. Za druhé, vyživuje to náš duchovní život. And third, the preaching reason, by this the mass can be turned into Krishna consciousness. A třetí, ten kazatelský důvod je, že masy lidí mohou být takto přivedeny k vědomí Kršny. Now, before we move to the next topic, how Srila Prabhupada wanted us to establish Daiva Varnashrama system, we will stop here and take some questions at this juncture. Než se dostaneme k dalšímu tématu, a to je, jak Srila Prabhupada chtěl, abychom ustanovovali Varnasrama Dharmu a farmářské komunity, tak dáme prostor pro otázky k tomu, co jsme doposud probrali. Pak se došla, pak Kamalabaty, pak Přemek, pak Jadavendra. Otázka je, jak můžeme ustanovit farmy, když nejenom karmís, ale ani podaní mají zájem o to, že na farmách živit se zemědělstvím, ochranou. Jak to vlastně můžeme udělat? How can we establish farms if not only karmis, but even devotees have no interest in living on the farm and make livelihood from the land and cows? How can we do it? A druhá otázka je vlastně, jestli budeme čekat na to, až budeme muset, anebo je dobrý se inspirovat navzájem. And the second question is if we are going to wait for the time when we will really forced to do that from these material reasons, or we should start in advance. So everything starts with preaching. Všechno začíná kázání. When Srila Prabhupada started this movement, no one had any interest in Krishna consciousness as well. Než Srila Prabhupada začal s tímto hnutím, tak nikdo neměl ani zájem o vědomí Kršny. But Srila Prabhupada had full faith in the order of his spiritual master. Ale Srila Prabhupada měl plnou víru v pokyn svého duchovního mistra. And it was not easy. Srila Prabhupada in India, he tried for many years, but hardly anyone took it seriously. A nebylo to snadné. Srila Prabhupada se snažil v Indii mnoho let a stěží to někdo vůbec vzal vážně. Srila Prabhupada, before starting iskcon, he established League of Devotees in Jhansi. Než Srila Prabhupada začal iskcon, tak založil ligu oddaných v Jhansi. And one person he became disciple, but ultimately it had to be stopped, given up. A jedna osoba se stala žákem oddaným, ale nakonec to vlastně muselo být rozpuštěno. Srila Prabhupada started printing Back to Godhead magazine. He was himself printing and doing all the things, distributing. And in spite of all that, for many years, no serious following, no one, practically no one. Prabhupada začal tisknout Back to Godhead magazine, vydávat, distribuovat a po mnoho let prakticky žádný následovníci. Nikdo se z toho So similarly, we are also facing the situation that it's difficult to generate interest among the devotees for this movement. Interest. A my vlastně čelíme podobné situaci, že je velice těžké v našem hnutí vyvinout zájem o tento pokyn Srila Prabhupády mezi oddanými. But gradually things are changing with preaching and with practically establishing some farms. Ale postupně věci se mění
tím, že se o tom více káže a že se ustanoví alespoň nějaké komunity s tímto ideálem. In India, before we started our farms under Guru Maharaj's guidance, normally everybody will just say, it is not possible. It is not. You are trying, but it's not possible. No one will come. Yeah, that was the statement. No one will come. A v Indii, když jsme začínali pod vedením Bhakti Maharáže ustanovovat naše farmy, tak vlastně všichni nám říkali, to nebude fungovat, to nejde, a říkali, nikdo k vám nepřijde, nikdo se nepřipojí. But now it has been 10 years, more than that, and we see devotees are showing interest, coming, and they are staying there on the farm. So at least now most of the people have stopped saying that no one will come. A teď máme něco víc než 10 let, máme tu snahu a oddaní přicházejí a zůstávají a žijí tam, tak minimálně aspoň tak prakticky nikdo z oddaných neříká, nikdo k vám nepřijde. So definitely it is going to be very challenging, and as you rightly pointed out, this is a very big challenge to generate, to make devotees aware of the importance of it. A tak to je, jak si tady zmínil, že je to vesměs docela těžký a náročný úkol rozvinout mezi oddanými ten zájem a vůbec povědomí o tady tomto aspektu. Even when in Mayapur, when Srila Prabhupada was in the process of establishing, Prabhupada wanted a farm community there. A už když Srila Prabhupada zakládal Mayapur a tam mluvil se svými žáky o těch plánech, tak chtěl tam mít farmářskou komunitu. So one time, Srila Prabhupada was asked by the manager some 10,000 rupees for maintenance. A jednou Prabhupada jeden manažer požádal o 10 000 rupí pro udržování. So Srila Prabhupada replied that I have calculated we have this much land there and so many families are living, so this land should be producing this much. So why you are asking money, so much money for maintenance? A Srila Prabhupada mu odpověděl a spočítal, my tady máme tolik pozemků, že je tam tolik rodin a z té půdy, která tam je, můžete vyprodukovat tolik a tolik a tolik. Tak proč bych jim měl dávat tolik peněz na udržování? So Prabhupada said, if the devotees are not ready, willing to work on the farm, then what's the use of having the land? A Srila Prabhupada taky mimo jiné říkal vlastně, že když oddaní tam nejsou připraveni žít, mají tam půdu, ale nejsou připraveni obdělávat a starat se o ní, tak jaký je význam toho, že tam žijí? So we have to preach, and also the target audience where we are preaching, mainly we are preaching in the cities where, at least in India I can say, most of the people are trained into Shudra mentality. Takže to je jedna věc, že musíme vytvářet to povědomí, a další věc je, kde vlastně kážeme, aspoň teda v Indii naše zkušenost ta, že když kážeme ve městech, tak ty lidi jsou opravdu vytrénováni v Shudra mentalitě. But actually, primarily we need vaishyas. I mean, we need real Shudras also, but we need vaishyas. So who can actually see it? Yes, it can be done. So we need to also ensure that our target audience, where we preach, whom we recruit, that is also important. Takže je důležitý aspekt i to, že my nepotřebujeme jenom ty šudry, samozřejmě potřebujeme i kvalifikované šudry, ale potřebujeme taky hlavně vajši, kteří pochopí, ano, tohle se musí udělat, to půjde udělat, to uděláme. A musíme tím pádem zvažovat, kde a komu kážeme a komu dávat tu energii. At least in India I can see our preaching is especially restricted to cities. There is practically no preaching in India in the villages. A já vidím v Indii prakticky naše kázání je téměř výhradně omezeno na města a velice nepatrně se káže na vesnicích. In villages we still have people who work hard and who are very familiar with living in a simple life setup. So this is one way we have to focus on preaching and recruiting people for the farms from the villages. Takže to je jedna z věcí, že na těch vesnicích ještě doteď v Indii žijí lidé, kteří pracují velice tvrdě a jsou seznámeni s tímto velice jednoduchým životním stylem a je to pro ně přirozené, takže možná to zaměření se i na tyto oblasti může pomoci. And when there are such type of devotees there who are working, then along with them, a few people from the cities can also join them. It will be easier for them. They will not have to take the lead they are taking, and then they can join gradually. A když budou takovýto schopní vesničtí lidé, kteří jsou zvyklí
v takovém prostředí fungovat a brát to vedení za to, tak pak se nějaký lidi z města můžou taky k tomu připojit a bude to pro ně snazší, protože tam nemusí být v tom čele a prorážet to. And the second was, what was the second part? If we are going to wait before we will force to establish some farm, or we should start in advance. No, Srila Prabhupada said before the plane crashes we should do something. Srila Prabhupada říká předtím, než to letadlo jako spadne, tak je dobré něco udělat. So Srila Prabhupada said this society is just doomed. So before that point comes, we should give alternative in the form of this farm communities. A řekl, že tato civilizace je prakticky odsouzená, takže my předtím, než úplně se rozpadne, tak musíme ukázat společnosti alternativu, funkční alternativu v podobě těchto farmářských komunit. Because Srila Prabhupada said, if that end comes, people will go crazy. They will just kill each other for food, and at that time they won't be able to take heed for any sensible thing like Krishna consciousness. Protože taky řekl Srila Prabhupada, že v tu dobu, až to všechno se rozpadne, lidi se zblázní, budou prostě zabíjet jeden druhého a budou úplně šílení. A v tu dobu bude těžkým vysvětlovat nějaký vznešenější náměty. And Srila Prabhupada said at that time we should do it. We have already postponed it so much. And there will be always some people who will say, yeah, still it's not so bad. Maya will make them feel it's still not so bad. A Srila Prabhupada už tenkrát za svého života řekl, že už je to potřeba začít dělat. Ale přesto pořád budou lidi oddaní, kteří budou říkat, že ještě můžeme počkat, ještě jedno to není tak hrozný, ještě máme čas a Maya jim to vlastně takto naznačí. So it's overdue. Už jsme ale máme už hodně velký přesčas. Nebo... Next. Další jsem říkal, kdo? Co řešil? My jsme mluvili o těch moderní technologii a vidím, že hodně lidí je připoutání k moderní technologii. No, otázka je, jestli rozdávání knih nám může pomoct vlastně s tím kázání proti moderní technologii. So we spoke about modern technology and many people are very much attached to modern technology. And he's asking if book distribution can help us to teach people to be more detached from the technology, modern technology. Yeah, book distribution in one sense definitely, because what's there in the books will definitely help them, and that's the purpose of, one of the purposes that they become detached by reading Srila Prabhupada books, because then only they can become attached to Krishna. Tak samozřejmě, book distribuce má tento aspekt, protože v knihách jsou vlastně tyto věci popsány a ty lidé potom můžou získat více odpoutanosti k této moderní technologii, která a rozvinout samozřejmě na základě těch knih vůbec zájem o Krishnu. So in the present time, our primary tool to attract people to this farm living is through Krishna consciousness. A naše vlastně primární nástroj, jak přitahneme lidi tady tomu towards farm living. To the farm is through the farmářskému životu, tak je skrze vědomí Krishny. So by distributing books, by spreading Krishna consciousness, people will be attracted to the Sankirtan movement, and they will then realize that for chanting Hare Krishna, these farms give a very favorable environment, and that's how they will be attracted. Že lidé dostanou knihu, začnou se vědomovat vědomí Krishny a potom vlastně zjistí, že proto jejich zpívání Hare Krishna je velice příznivé, když budou žít na těch farmách. So yes, that's very important. Why is it harder to seem like it's harder to establish farming community in the West rather than it being established in India? Why is it more difficult? Proč se zdá být, jakoby, že to je těžší ustanovit farmářské komunity tady na západě, než to vypadá, jako, že se to dá v Indii? Well, we are not sure exactly it's so, because we have just started in the West and just started in the India also. We don't know which is going to go ahead faster. Že my tady, co to děláme, jako podvedení Vatrikáš Maharáže, tak nevíme úplně jistě, jestli to je těžší na západě nebo v Indii, protože tady jsme začali úplně nedávno a v Indii to taky není až tak dlouho, takže to nemůžeme ještě úplně nezaujatě posoudit. From what I see here, I think Sankirtan Prabhu is going to overtake us. Co tady vidím, tak to vypadá, že nás Sankirtan předběhne. I mean Sankirtan Prabhu and his team. A samozřejmě jeho tým. So there are plus and minus. In India, one thing is we have not yet gone so far away from
the simple living. Takže jsou tady různé klady a zápory a jeden z faktorů definitivně je, že v Indii jsme se ještě tak moc nevzdálili od toho jednoduchého života. Still there are people, 60, 70 years age group, they have done manually themselves all this housemaking and tilling the ground and everything. So that knowledge is there, their practical experience is also there. A máme tam ještě pořád hodně lidí, kterým je 60-70 let, kteří mají praktickou životní zkušenost z toho velice jednoduchého života, kdy si dělali všechny domácí práce sami, starali se o půdu, o všechny tyto věci a mají pořád to poznání toho tradičního způsobu života. But the industrialization started from the West, so it has been already 150-200 years, so we have left traditional way of lifestyle. Ale tady na západě už je to 150-200 let, kdy lidi opustili ten tradiční život a už to v paměti těch lidí tak moc není. But in India, one major problem is people are not still disillusioned about this modern scientific advancement. Ale jedna nevýhoda v Indii je, že lidé ještě nejsou obecně masově, jak bych řekl, nepochopili tu iluzi toho, že to je iluze celý ten materiální pokrok a technologický pokrok. So personally, I have a great hope that in West actually it is better. Though climate-wise there are some challenges. You have some in this part 3-4 months very cold season you cannot grow. So there are some challenges, but then there are other challenges in India as well. Takže já doufám, že právě naopak to tady půjde dobře, i když samozřejmě tady máte jiné výzvy, jako třeba zimní období, kdy několik měsíců vlastně nemůžete nic pěstovat, ale v Indii jsou zase jiné výzvy. You have easy access to wood, it is unimaginable in India. Vy máte tak dobrý přístup ke dřevu, tohle je v Indii úplně nepředstavitelné. Prabhu, in the books of Srila Prabhupada, there are so many points about Varnasrama Dharma and his big desires. Why not more leaders speaking about this 50%? Takže je tolik pokynů Srila Prabhupada Varnasrama Dharmě v jeho knihách, proč víc lídrů v našem hnutí nemluví o těchto 50%. I can't answer this, we have to ask them. Úplně to nedokážu odpovědět, asi bychom se museli zeptat jich. I can only guess. Já můžu jen tak hádat. After Srila Prabhupada left, we faced so many challenges. Potom, co Srila Prabhupada odešel, tak jsme čelili tolika velkým výzvám. Just to continue, whatever Srila Prabhupada left us with was difficult. Jenom pokračovat s tím, co nám tady Srila Prabhupada zanechal, bylo těžké. Now, this aspect of Krishna consciousness, this Varnashrama movement, was not fully established in Srila Prabhupada's physical presence. A tento aspekt vědomí Kršny, Varnasrama Dharma, nebyla plně ustanovena v době Prabhupádovy přítomnosti. So, we left out the difficult part, we just concentrated on at least maintaining what Srila Prabhupada established. Jsme vynechali tu těžkou část a aspoň jsme se soustředili na to, co Srila Prabhupada ze svého života plnohodnotně ustanovil, aby jsme to udrželi. And always Maya is also playing and trying to distract us, so that possibility is also always there that we may lose sight of the exact right path. A Mája je tady také, by nás neustále sváděla, odváděla, takže se může taky stát, je tady ta možnost, že prostě ztratíme tu vizi toho konkrétního cíle na té cestě. So after Srila Prabhupada left, zonal acharya system and so many challenges, so one more challenge is that we lost sight and faith in this movement of Srila Prabhupada. A potom, co byl ten problém se zonálními áčárami a dalšími aspekty, tak se tam ztratila ta celková vize a taky jsme mnozí ztratili víru v celé toto hnutí Srila Prabhupada. But of late now, because of persistent efforts of some of Srila Prabhupada disciples, it's seen gradually, there is more and more talk about Varnashrama. Gradually it is increasing now. A v posledních dobách, samozřejmě díky velkému úsilí některých Srila Prabhupádových žáků, vytrvalému úsilí, tak je v posledních dobách můžeme slyšet trochu více a více přibývajících diskuzí o důležitosti Varnashramy.
So hope is if some of the farm projects continue and are established nicely, then we will be able to revive the interest among the leaders also. A ta naděje je, že když aspoň nějaké ty farmářské projekty budou úspěšně pokračovat a rozvinou se pěkně, tak budeme moci získat více, we will be able to revive the interest in the leaders also. Znovu obnovit ten zájem o tento aspekt i mezi dalšími lídry. You see about the time. It's 1:35. Bylo řečeno, že jakmile budou ustanoveny farmy, tak to bude bod, kdy masy lidí se začnou připojovat k vědomí Krišny. Jak je to myšleno? Znamená to, že v té chvíli se začnou z měst fyzicky stěhovat na ty farmy, nebo spíše budou doma začnou uctívat Krišnu a připojovat se tímto způsobem k hnutí a pak nějak třeba změní zaměstnání postupem času? So how it was said that by establishing farms in Varnasrama communities, most people will join to Krishna consciousness. So how this is going to happen? Will that be that they will physically move toward the cities to join the farms? Or will they just start to worship deities in the cities and gradually maybe changing job and come closer? Or what could be the scenario? I think this is going to be addressed in the next class. Takže toto téma asi bude osloveno v další přednášce. If it is still not answered, then you can ask at the end. To nebude ještě zodpovězeno, tak se prosím zeptej potom. Ještě jedna taková otázka, abychom byli schopni se kultivovat co nejvíc v kvalitě dobrá, musíme se zaměstnat podle těch psychofyzických možností. A jsou i oddaní, kteří neinklinují k životu v zemědělství. So, if we want to live on the level of point of goodness, we are also supposed to be engaged according to our qualities and dispositions, guna karma. But there are also devotees who are naturally not inclined to live in agrarian, or how to say, become, taking care of farmers. Yeah, let's say. Okay, so we are going to address this question that not everyone is a farmer inclined to farming. Then how is it supposed that everyone should live on the farms? Takže my budeme oslovovat tady tu otázku, protože to je běžná otázka, že ne každý je farmář, tak jak to teda má být s tím, že všichni se mají odstěhovat na farmy. So this also will be more discussed in the next class. To bude taky diskutováno v další přednášce tohle téma. Also, Mataji has a question. Že Kršna nám dává... To nemůžeme ovlivnit, že Kršna jako dává tu inteligenci i těm vědcům, aby se stali? Jo. So Krishna is giving intelligence also to the scientists to create those machines. So is it, a ta otázka je, jestli to je jako na Kršnově, že jim dává tu svobodu, jestli budou mít božskou nebo démonskou mentalitu, nebo jestli to je na každém individuálně? Jo. So is it individually on each of us if we will become having the divine mentality or demoniac mentality, or is it not? Mm-hmm. So in Bhagavad Gita, 16th chapter, Krishna talks about this divine and demoniac qualities. 16. kapitola Bhagavad Gita, božské a démonské vlastnosti, tam Krishna mluví o tomto tématu. So Krishna there encourages Arjuna that you are born with divine qualities. A Krishna povzbuzuje Arjunu, ty ses narodil s božskými vlastnostmi. So our previous
actions, the reactions of that play an important role in what is our inclination, divine or demoniac. A naše předchozí akce a s tím související reakce z minulých životů hodně souvisí s tím, jaké budou naše inklinace v tomto životě, jestli božské nebo démonské. So therefore, in this Kali Yuga, as Srila Prabhupada also enumerates in one of the purport in Bhagavad Gita, that when the samskaras are not in place, then souls with demoniac inclination take birth. Takže tento aspekt toho předchozího života má tady ten svůj vliv a Srila Prabhupada říká, že zvláště v této Kaliuze, tak říká ve významu Bhagavad Gita, že když nejsou vykonávány samskáry, tak duše, které mají démonskou mentalitu, budou přitaženy a přijmou zrození. Another important influence is after birth, what training people get. A další ale důležitý faktor je po zrození, jaký výcvik lidé dostanou. So both of them influence. Obojí z toho má svůj vliv. And on top of that, this Sankirtan movement is so powerful that even those who are born with demoniac mentality, their demoniac mentality can be washed away by the powerful effect of Sankirtan movement. A k tomu Sankirtanové hnutí je tak mocné, že dokonce i ti, co se narodili s démonskou mentalitou, tak ta jejich démonská mentalita mocným Sankirtanovým hnutím může být smytá novou rozinou božské vědomí. So actually this is our hope for this Kali Yuga. This Sankirtan movement is so strong that in spite of this being Kali Yuga, people born with demoniac mentality can also be influenced positively by this Sankirtan. To je naše vlastně naděje, že toto Sankirtanové hnutí je tak mocné, že i ty lidi, kteří se narodili s démonskou mentalitou, budou schopni ji očistit a zapojit se do Sankirtana. But as part of the Sankirtan movement, we also have to create a favorable atmosphere so that this demoniac mentality gets nourished and satoguna gets nourished. Ale součást toho našeho procesu je taky vytvořit příznivou atmosféru, aby ta démonská mentalita nebyla povzbuzována v těch lidech a naopak vytvořili atmosféru kvality dobrá. Did that answer? První je taková, Three last questions at the end. jedna taková ze zajímavosti, jestli teda Savyasachi má nějaké zkušenosti s tím masovým přidáváním se od té doby, co se věnuje farmářským komunitám. The first question is if you have any practical experience already with since the time you are involved in farm communities regarding mass joining. No, not as of now. Ještě ne. Actually, one devotee asked me that, Prabhu, you said that mass will join, but I am here for 3 years. I am not seeing that. Jednou se mě zeptal, Prabhu, ty jsi říkal, že se budou masy lidí připojovat, a já už jsem tady 3 roky, ještě se nikdo nepřipojuje. Nebo ty masy se nepřipojují. So, this establishment of Varnasrama Dharma, it's like it takes generations, a few generations at least it seems. A vypadá to, že toto ustanovení Varnasrama Dharmy ve skutečnosti je na několik generací. And the momentum, the initial thing is always going to be slower, and very few devotees are really taking. It can be very fast. The pace can be very fast, depending on how devotees participate in. But as Prabhu said, it's difficult to generate interest among the devotees. Že ta dynamika toho celého na začátku zvlášť to může být velice pomalé a zdlouhavé něco ustanovit. A specificky nakonec jako to může být i velice rychle, když se všichni do toho plnou silou vrhnou, ale jak Prabhu tady říkal, tak je to těžké vytvořit ten zájem a tu snahu všech poddaných. So actually we have not yet been able to establish even one full-fledged farm community, autonomous, self-sufficient, without using any modern things. We are still far away from that. A vlastně jsme do posud hnutí ještě nebyli schopni ustanovit ani jednu plnohodnotnou soběstačnou varnášramskou komunitu, soběstačnou nezávislou bez používání všech těch různých moderních výdobytků. Od toho jsme ve skutečnosti ještě pořád hodně daleko. And establishing Varnasrama Dharma means many such communities in different parts, and then we can expect the mass to change. So still there are steps before that. A ustanovit varnášramu znamená, že potřebujeme mnoho takových komunit.
aby se ty lidi mohli masově začít připojovat. Takže ještě je potřeba udělat pár kroků. It has to take the shape of a movement. It's just in a very nascent stage, you know. One or two communities trying. It's not like a movement. Musí to vzít podobu opravdu hnutí. Opravdu to musí být hnutí, kdy všichni tím žijí. A teď je to vlastně jenom takovém úplně zárodku, kdy pár osob se snaží tu a tam něco dělat. Yeah. Second question. Druhá otázka. Druhá otázka je, Prabhupada to citace od Prabhupády, kde říkal, že stačí měsíc a půl na jaře, měsíc a půl na podzim, ušetříte spoustu času na zpívání harekrishna, ale v realitě právě můžeme vidět, že když se snaží dělat nějakou farmářskou komuniku do práce, tak to zabere strašně času, strašně energie, zvláště na západě s matematickými podmínkama. Často tam nevidíme, že jim zbývá ten čas na to zpívání harekrishna. Já třeba jsem přijel před chvilkou a už několik podaných se mi svěřilo, že nevědí, že to určitě. Takže samozřejmě na jednu stranu můžeme říct, je to festival, na druhou stranu můžeme zase říct, že právě festivaly už mohou být třeba od toho, aby jsme ukázali těm všem lidem, že opravdu můžeme utvořit tu atmosféru, kdy nám zbyde čas na zpívání harekrishna. Takže vypadá to, že jsme v nějakém překlenovacím období a jak opravdu vidí, jak dlouho tohle překlenovací období může jako trvat, než opravdu jako dosáhneme toho, že opravdu bude mít relativně minimálně práce, aby jsme si jako zabezpečili a měli spoustu toho času na zpívání. So there was a quotation from Srila Prabhupada where he says 1.5 month in the spring, 1.5 month in the autumn, and then you have time for chanting. And then we do not see this happening. Actually, we see usually farm devotees to be overstretched and overworked. And even here, when he came, several devotees told him, "Okay, when I will finish my rounds, maybe even from yesterday or something," because so he understands. Okay, this is festival in one way, but in another way, this could be the situation on the festival. We can show all the guests how peaceful this life can be. And he also comments that it could be some period now because we are just starting these things. But his question is, how long do you think this period, which when the devotees who are on farms are overworked, overstretched, and having practically no other time for anything, they're just so how long this will going to be before we will have really a lot of time for chanting and dancing. My understanding on this is, when I have spoken to farmers 50, 60, 70 years old in India, what used to be their life? A moje pochopení je, že založená jsem mluvil s farmáři, kterým bylo 50, 60, 70 let a ptal jsem se jich, jak vypadal jejich život předtím v Indii. And I have spoken to grandmothers, 60, 70 years old, what used to be their life. A mluvil jsem taky s babičkami, kterým bylo 60, 70 let, o tom, jak vypadal jejich život. So what I gather is that the way we conceive free time for chanting is different from what the reality is. To, co jsem z toho jako tak pochopil, je, že to, co my považujeme za volný čas pro zpívání, tak se liší od toho, co je skutečnost. The time to chant Hare Krishna is mainly along with their normal routine work. A ten čas pro zpívání Hare Krishna většinou byl během jejich každodenní rutinní práce, činnosti. In the form of singing bhajans, that was the practice. Like for the mothers, from the early morning they will get up and practically throughout the day there will be something or else they will be doing. It's not much of sitting and chanting, but without anxiety and having become accustomed to that way of life, while they are working, they will be chanting and singing, and in this way, time for chanting will be, a lot of chanting time will be there. Takže ty matky třeba tak od rána, od té doby, co vstanou, tak jsou zaměstnány v různých činnostech a domácích pracech, které prakticky celý den nekončí.
ale dělají to bez úzkosti, s klidnou myslí, jsou zvyklí na tento druh činnosti, druh práce a přitom vlastně zpívají, opěvují Kršnu a mají takto více času na zpívání. We see in Vrindavan also, Mother Yashoda and all the gopis, they are busy throughout the day, but as they are churning, as they are, whatever they are doing, they are singing about the pastimes of Krishna. Whenever some pastime happens, gopis will go to some kavi, poet, they will get that pastime narrated in a form of a poem so that they can recite that. So, and similarly farmers or people in the village, as they are going with their bulls, they will be singing bhajans. So in my understanding, the way how we look at getting time to chant will be different from what we are presently conceiving of. Takže i ve Vrindávanu, ten životní styl, když se podíváme Matku Jašodu Gopích, tak oni stloukají máslo a ve skutečnosti celý den něco dělají. Ale přitom opěvují Kršnu, vzpomínají na něj a tak dále. Když se odehraje nějaká zábava s Kršnou, tak oni jdou za místním kavím, poetou, on jim se staví na to, tu zábavu popíše poetickým způsobem a oni pak mohou opěvovat, zpívat při svých činnostech, které dělají. A stejně tak farmáři, když jdou a jdou dělat své činnosti, jdou na pole a tak dále, tak přitom společně zpívají různé bhajany a písně a tímto způsobem se vlastně liší celý ten koncept na to, kdy máme toho více času na opěvování Kršny. What I see, people who are born in the villages, their fathers have been in the villages working. When they are born in that setup, whatever they do, it's not taxing to their brain. It's just very normal and natural. So it's very easy for them to actually chant and sing. Now they sing cinema songs, but it is also possible very easily that they can sing about Krishna and chant bhajans and all. For us, the problem is everything is very foreign to us. We are not accustomed to that. So next generation, those who are born here, from very childhood, their body and everything is tuned according to that. And once our cycle also becomes set up, same thing the father used to do. In this season, they will grow this. In next season, they will grow this. Time tested. Just they have to repeat. Then it becomes very less taxing to the brain. And so physical work will be there, but along with that, they will be able to sing and chant and be Krishna conscious in that way. Takže zvláště potom ta další generace těch dětí, kteří se narodí na té vesnici, to je taková moje zkušenost, že když se to dítě narodí na té vesnici a začne s těmi činnostmi toho vesnického života už od malička, tak to vůbec nenamáhá, jako nestresuje ho to, není to namáhavý pro jeho mysl, pro jeho mozek a může to dělat úplně přirozeně a přitom se soustředit na spoustu jiných věcí, když to pro nás, kteří jsme sem přišli z různého jiného prostředí a ještě navíc nemáme zajetý ten systém toho, kdy co pěstovat, kdy co dělat, tak musíme o tom hodně přemýšlet a zkoušet neúspěchy a tak dále. Tak to všechno právě tam potom není přítomno, takže v té další generaci, když už budou mít ten časem otestované procesy a metodiku, tak mohou být daleko klidnější ve své mysli a ty činnosti potom zvládají daleko snadněji a přitom mohou si být plně vědomi Kršny. Another important thing which I see is that to counteract these machines do a lot of work very fast. So to counteract that, one side physical work is required. On another hand, our needs have to be reduced. Still I see the devotees on the farm compared to a villager, their lifestyle is still much more dependent on many things from the industries. So that means working for all these things as well. So lifestyle also has to become more and more simpler. A další věc k tomu je, že když se snažíme postupně zříkat těch strojů a moderních technologií, které nám takzvaně usnadňují z práce, ve skutečnosti udělají opravdu hodně práce, tak když chceme žít bez toho, tak i naše životní potřeby je potřeba snížit a nebýt rozmarní. A pořád vidím, že naši oddaní oproti jakoby běžnému vesničanovi
mají daleko vyšší životní nároky a daleko komfortnější život než běžný vesnický člověk a chtějí mít všechen ten komfort a výdobytky, no a potom proto musí víc pracovat a to se často bez těch strojů nedaří. So I would suggest that for those who are staying on the farm, they should start practicing singing bhajans. Bhajans are especially poetic form. So it's easier to remember them, to go on chanting them. It is something which we need to inculcate. That while doing, we chant, we sing bhajans. And that way we are able to stay Krishna conscious throughout the day. It needs to be incorporated. We need to practice it. A je velice důležité, aby na našich farmářských komunitách, zvláště oddaní, se učili různé bhajany a znali je nazpaměť a mohli je zpívat při svých každodenních činnostech. Jsou to většinou velice poetické věci, dobře se pamatují a přitom člověk může si udržet velice pěkně vědomí Krišny během celého dne. And besides that, at least daily coming for Mangalarti, daily coming for Bhagavatam class, this should be possible. Which itself is a very important thing, that regularly, continuity, we are able to come to Mangalarti. And another important thing is we are able to avoid non-devotee association. So this automatically nourishes our spiritual life. Staying with devotees, avoiding non-devotee association. A další aspekt, jako samozřejmě to přijít každý den na Mangala Arati, být každý den na Bhagavatam lekci, to by tam mělo být každý den pro každého možné. A stejně tak, jako je možné pro každého, že má ten aspekt té oddané služby, že vlastně žije mimo společnost neoddaný, že je s oddanými. And the part, the point that we are in the, you mentioned it probably, that we are in the there's beginning. An ideal which Yes. is already time tested. Yes. And we are in the situation that we are building everything, thinking, getting knowledge how to do How to do, things. yeah. So, Yeah, it's a pioneering stage, and pioneering stage will continue for a few generations. Takže to je pionýrský stádium a to taky vezme nějakou generaci. It's a long-term project. Je to dlouhodobý projekt. Okay. One little question: how can we count our holy names when we are working and singing? Jak můžeme počítat svá svatá jména, když čentujeme při práci? Yeah. Well, in Vrindavan, they don't count. Ve Vrindavanu oni to nepočítají. But we need to count. So Potřebujeme počítat. So at least early morning hours when sun is still not there, though in summer you have a very long day. But then you have winters where there is no sun, so you can't go out and it's snow. So that time you can make up. There's another thing in farm life. There is a harvesting time and then there is some time where you are a little bit relaxed. You will not be completely relaxed at no work. I don't think it's like that. But it will be at least not so hectic that you can have some extra time for reading and like that, extra time. But normally what I can see, at least chanting 16 rounds and some reading, some hearing should be possible, minimum. What was your question? Counting. So at least 16 rounds we can count, and then beyond that it's bhajans and chanting more and more like that. Takže tomu počítání, tak obyvatelé Vrindavanu, oni to jako samozřejmě nepočítají, to jsem už říkal. A ten bod je, že tu džapu, když děláme, tak samozřejmě aspoň těch 16 kol, tomu ten ranní program a tak dále, to bychom měli zvládnout, to si to jakoby počítat na té džapě. A máme samozřejmě aspoň ty 2 hodiny třeba ráno, když ještě nevyšlo slunce, tak můžeme využít právě na to, že opravdu jakoby děláme jenom to naslouchání, opěvování a neděláme přitom žádnou práci. Samozřejmě v létě tady máme dlouhé dny, v zimě kratší a stejně tak je to i v tom životě na venkově jinde, když je třeba období sklizně, tak je té práce opravdu hodně, je to velice hektické a během toho roku, dalších částí roku to může být volnější, ale neznamená to, že ta práce nebude vůbec. Bude to jakoby jenom volnější, ale nemyslím si, že nebude žádná práce, že nebude vůbec nic dělat. Vždycky tam bude co dělat, jenom to nebude tak natlakované. Takže co se týče toho zpívání, tak ty ranní kola si počítáme a potom máme 16 kol a pak už zpíváme navíc a nemusíme to nutně počítat, zpíváme bhajany různý a tak dále.
So I hear a lot that, a lot of comments or question was based on how will people join and, how will we expand. But if we don't get a taste, like most of us here, we had gotten a taste. So we feel some kind of happiness from this. If we didn't, we wouldn't be here. So the thing is that when people come, they have to have that taste. Now, you worry about the mass. The mass is going to come when Maya takes. Maya's going to give them that kick. We just need to have to establish what you're doing right now, ready for when the mass is coming. Maya's going to give them that kick to come. That's what I think. It's far out there, but you can see right now, war is happening. People looking for shelter. Prabhupada states this in so many commentaries. People always look for shelter in mass. So if we have establishment to set up, that's all. They will come. Maya's already going to take care of that. I will translate. So, že jsme mluvili o tom, jak se ty masy můžou připojit a tak dále, ale on jako jenom komentuje, že taky pozorování, když budou všichni oddaní takhle inspirovaní a nadšení, budou to mít tu chuť v tom duchovním životě i v tom chuti rozvíjení tady těchto věcí, tak potom lidé, až jim Mája dá ten kopanec, tak se budou moct připojit a my musíme mít přitom připravenou tu základnu pro to, aby se mohli přijít nebo kamkoliv jinam. Že Mája vlastně tak to tlačí ze všech různých stran, jako je válka a tak dále a vlastně ona udělá ten krok, že masy se začnou hlásit. Yeah, it's true. We need a practical example, a few practical examples at least for people to relate, to come. Now we don't have that. Ano, to je pravda. My potřebujeme praktický příklad, aspoň několik takových praktických příkladů, které můžeme ukázat světu a lidi můžou říct, aha, tak takhle to je, to funguje, tady můžeme přijít, ale zatím to nemáme. And here? Okay. Thank you very much for listening. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai.